Počívám fotce a potom se koukám. Co se za vozidlo?
vole. Ale vůbec mu to bylo jedno, vole. Já jsem neměl takový dostat po ty hodiny. děláš prdel, ne? Jeden i druhý. Tak jo. No, tak jenom jdeme. Holka s cigárkem, tak to je jasný, vole. A ještě určitě má telefon. Co máš tady přednost prava, ty vole. Seš čurák, ty kokot. Ach, tenhle po Pražsku.
úplně, ne? že všichni, že je to oranžová a tam nějaká něco se stalo a minister dopravy a furt sama, když padne a když padne žlutá, nemůže, to znamená připravte se k jízdě. Nechtěl jste říct oranžová, to není dobré? To bylo prostě. Tím je tam červený, levý čudec. Docela drsňák, že jo? Chytrý, díky. Co to bude vidět? A teďkon se otáčí, no to je frajer, ty vole. To je hodně hustý.